Takže dnešním dnem nastupují vojáci přípravné služby na kurz základní přípravy. Tím, že kurz je v režimu, v karanténním režimu, v přísném režimu z důvodu toho, co se děje kolem nás, my máme vytvořené pracoviště, kde měříme příchozím teplotu a poté pokračují na základní vstupní lékařskou prohlídku přes doktory. Poté vojáci pokračují dál, kde už se přebírají jednotliví instruktoři jednotlivých skupin. Kurz vzhledem k okolnostem je zkrácen z původních 12 týdnů nebo respektive 48 výcvikových dnů na 42 výcvikových dnů, kdy vojáci zde budou 6 týdnů nepřetržitě bez možnosti opustit posádku. Voják dostane to, co je definováno profilem absolventa po splnění základní přípravy. Poté, pokud vojáci úspěšně složí závěrečné zkoušky, předpokládá se, že si vyberou volna, které jim vzniknou nárokem za zde nepřetržitý vojenský výcvik a následně půjdou v půlce června zařazení na útvary. Pro osoby, které k nám dnes nastupují, je vlastně dnešním dnem jakýsi předěl v jejich životě. Dnešním dnem započínají tu vojenskou kariéru, kdy vlastně přijdou a udělají první kroky zde ve výškově v základní přípravě, tak aby byli připraveni nastoupit k mateřským útvarům a mohli být plnohodnotnými profesionálními vojáky.